Krásný den. Jsem ráda, že jste si zapnuli V1. Startuje Express Pardubic. 95. ročník tenisového turnaje Pardubická juniorka má vítěze. Mezi dívkami byla nejlepší Tereza Valentová. Chlapeckou kategorii ovládl Hynek Bartoň. Hynek Bartoň vyhrál kromě věcných cen také volnou kartu na turnaj v Prostějově. Vítězka v kategorii dívek Tereza Valentová se zase bude moct zúčastnit hlavní soutěže na turnaji Macha Lake Open. Je to určitě neskutečný, nepopsatelný pocit vlastně. Jsem strašně moc ráda, že jsem to dokázala vlastně a strašně moc děkuju rodině a trenérovi, že mě takhle podporují, takže děkuji moc. Že se potvrdila papírová favoritka, že vyhrála, je dosazená jednička. A my čekali jsme, jestli se to nahoru neprotáhne, ale potvrdila své kvality, takže myslím, že to byl dobrý tenis. Pardubická juniorka je zároveň mistrovstvím České republiky jednotlivců v kategorii staršího dorostu a patří tak mezi nejprestižnější tenisové turnaje u nás. Má proto velkou podporu od města, kraje i místních firem. Naše společnost je partnerem Pardubické juniorky už více jak 20 let. V roce 2001 jsme se stali po společnosti Synthesia hlavním partnerem. Vítězství ve čtyřhře chlapců si odnesli Matthew William Donald s Jakubem Nicodem. U dívek to byly Katrin Pávková a Nela Jandová. Jako každý rok se turnaje zúčastnilo 48 chlapců a 48 dívek. Juniorka se po celou dobu těšila i hojné návštěvnosti diváků. Na pardubický chodník slávy přibyla další dvě jména. Svou dlaždici má před Enteria arénou plavkyně Jana Klusáčková a někdejší fotbalový reprezentant Luboš Kubík. Jana Klusáčková je nejmladším sportovcem na chodníku slávy. Zapsala se do knihy českých rekordů, má ale úspěchy i za hranicemi republiky, a to díky účasti na mistrovství světa nebo na olympiádě. Paní Klusáčková je pro mě takovým tím startem, kdy to plavání půjde nahoru, a jak sleduju dnešní mladé reprezentanty, který pocházejí z pardubického oddílu, tak do budoucna tady těch plavců bude výrazně víc. Ty mladí plavci, tam jde hlavně o to, aby je to bavilo, aby měli jakoby to nadšení, aby chtěli, a od toho se pak odvíjí jakoby to ostatní, protože bez toho nasazení a ty lásky k tomu sportu jako nikdy nemůžou být dobrý. Bývalý fotbalový reprezentant Luboš Kubík byl členem národního týmu, který se na mistrovství Evropy v Anglii v roce 1996 probojoval až ke stříbrné medaili. Já musím poděkovat všem těm, kteří se o to zasloužili, že tady jsem před tím stadionem, a tím pádem je to pro mě památka i pro moje fanoušky bývalý a pro všechny fotbalisty. Každý rok přibývají na chodníku slávy dvě jména a tak to vypadá, že je v Pardubicích pro sportovce dobrá půda. Ono tuto infrastrukturu začíná i končí a kdo kritizuje investice do veřejné sportovní infrastruktury, tak si neuvědomuje, že je to jeden z naprosto klíčových momentů pro to, aby děti sportovaly. Sportovci jsou zároveň součástí síně slávy, do které je nominují kluby. Následně odborná porota z magistrátu města vybere jména, která umístí na chodník. Loňský živel v podobě tornáda na Moravě zničil, co mohl. Město Pardubice podalo pomocnou ruku obci Moravská Nová Ves a vybralo téměř 2 miliony korun pro zničený městys. Víc než rok od události se tam jeli zástupci statutárního města podívat. Zničené školy, Sokolovna i rodinné domy. Tak takový byl pohled na Moravskou Novou Ves bezprostředně po řádění tornáda 24. června loňského roku. Jsem se následně spojil vlastně s kolegou předsedou Svazu města a obcí Františkem Luklovým, který pochází z té oblasti nedaleko, a řešili jsme, jak to skoordinovat. Tak nakonec jsme se dohodli, že si vlastně ty jednotlivé obce rozdělí velká města mezi sebe, a my jsme měli tu čest si vybrat Novou Moravskou Ves a bylo to vlastně okamžité, spontánní, lidi nás podpořili, dokonce i firmy přispěly. Město uspořádalo benefiční koncert na univerzitě a lidé přispívali i na transparentní účet. Vybrané peníze pak městys použil na opravy zničených budov. Samozřejmě to byla jako ohromná pomoc. Bez toho my jako při takhle velkých škodách a při takovém poškození a s naším rozpočtem by vůbec nebylo reálné jako se s těmi následky vypořádat. Výše škody v obci byla podle znaleckého posudku zhruba 170 milionů.
Finanční podpora od velkých měst hrála velkou roli zejména proto, že z ní mohla Moravská Nová Ves čerpat téměř i hned a nemusela čekat na schvalovací procesy, jak tomu bylo například u podpory ze strany státu. A to byla poslední reportáž z Expressu Pardubic. Díky, že jste se dívali, a budu se těšit příště.